Tak já bych nejdřív chtěl poděkovat Jirko Věškovi, to tohle to se nedělá, protože nám štafety není úplně fér. To je hrozná psychická zátěž. Ale myslím, že úplně nejdůležitější je poděkovat Transparency International, protože vůbec někdo tady v té zemi se stará o to, aby i sport byl možno průhledný, aby se tady zamezilo aspoň trochu nějakému zásadnímu nakládání s dotacema, který není úplně průhledný. A kdy se tady kamarádičkové přes různý byty a nejrůznější firmy a sportovní kluby se vzájemně posílají peníze a podporují se. Takže to si myslím, že je hrozně důležitý, že vůbec Transparency něco takového dělá. A myslím, že být součástí takovýhle štafety je pro každého sportovce, i pro činovníka, pro novináře, sportovního velká čest. Ale protože nejde nominovat celá redakce, protože jsem chtěl nominovat bezfrází.cz, tak bych chtěl nominovat Frantu Suchana z bezfrází.cz. A budeme doufat v to, že bezfrází nikdy nepřijde s příběhem sportovní korupce.